Určitě jste si všimli miniatury. Není to clickbait. Máme tady největší otvíračku vůbec. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme další royálko, další otvíračku. Ale jelikož vím, že máte otvíračky úplně nejradši, tak mi to můžete ještě dokázat tím, že pod tohle video hodíte like a přihlásíte odběr tomuhle kanálu, pokud ještě nemáte. A já si myslím, že to je asi z mýho žebrání všechno. My se rovnou vrhneme na tu otvíračku. Abych to všechno uvedl na pravou míru, mám tady 4 silver čestky, 2 free čestky a 1 crown čestku. Takže otvíračka je úplně obrovská a já si myslím, že je zbytečný to nějak dál prodlužovat a můžeme se rovnou vrhnout na to otevírání. Takže to nejlepší si necháme nakonec, já bych teďka asi otevřel crown čestku a já jsem řekl, že tady mám free čestky 2. Já jsem řekl, že tady mám 2 free čestky, kde to žiju, sakra, ještě přitom dej to někde. To je špatný. Mám tady crown čestku teda. Takže crown čestka, že jo, hloupá čestka, ta nikoho nezajímá, otevřeme si ji dřív. A teď teda přejdeme na to nejlepší. Máme tady ty silver čestky, takže první silver čestka, goldy, jeden heal a 12 goblin gangů. Vůbec nevadí, je to skvělý. Máme tady ještě další 3, takže tam prostě je ta šance na legendu tak vysoká, že jestli mi to dneska nepadne, tak prostě mám to nejmenší štěstí úplně na světě, chápete mě, ne? 77 goldů, jedna mušketa a 12 střípů. Tady už jsem úplně, takhle jsem se třesl úplně, jo? Už jsem si myslel, že tam ta legenda bude, ale nebyla tam. Vůbec nevadí, máme tady třetí silver čestku. A v třetí silver čestce se nachází 73 goldů, jeden heal spell zase a 12 million hord. Začínám pochybovat o těch legendách tam. Ale co jsem četl, tak četl jsem příspěvek jednoho borce na Facebooku. Psal, že tam padají legendy úplně vždycky, tak já nevím, co to mělo být. A poslední silver čestka, 68 goldů, jeden hog rider, je to skvělý. A 12 ice spiritek. On kecal. On určitě kecal, to není možný. Já chci svoje legendy. Hej, dobře lidi, OK. Tohle bylo hrozně nevtipný, tohle bylo strašně cringy. Já se omlouvám za takovýhle úlet, ale prostě měl jsem potřebu vám tady takhle zavtípkovat, ho, aspoň se zasmějte v těch komentářích, ať se tady nesměju sám, ale nebojte, rozhodl jsem se, že vás nesklamu a už tady týden si šetřím Grand Challenge 6 s 9 vinama, Clan 6, potom tady mám ještě teda v questech Magical 6, ještě v questech Free Chest, takže jedna ta Free Chestka tam přeci jen bude, tady máme, to si děláš prd, King's Cup Offer, tak tohle jsem si ještě nevšiml, přátel. To je pro mě, ne, to je pro mě fakt novinka, o tomhle až někdy příště asi, jo? To není, co? To bude asi první takovýhle z těch třech oferek, kde si nic nekoupím. Já vám teďka i hned vám musím něco vysvětlit, ještě než jdem otevřít tam ty další čestky. Musím vám to vysvětlit, tohle, Podívejte se, máme tady giant čestku a 10 000 goldů pro mě v téhle aréně už není vůbec nic. Giant čestka, tak ta pro mě taky není nic, tam jako stejně nic moc nepadá, je tam pár komorek. A za tohle vyhodit 150 korun, ne díky. 30 korun bych za to dal, ale 150 opravdu ne. Protože když se podíváte tam nahoru vpravo, u toho jednoho políčka prostě, tak je tam, že jako x2 a value, jo? To je jako, že se to vyplatí dvojnásobně za tu cenu, ale nevyplatí, já to nechci. Další, co tam máme, je legendary čestka a 45 000 goldů za 600 korun. Kdo si pamatuje, tak jsem před pár týdnama točil video, kde jsem kupoval oferku, psal jsem tam, že moje nejdražší, byla to opravdu nejdražší oferka, kterou jsem si kdy koupil, a bylo tam 6000 gemů a nějaká čestka, mám pocit, si legendary čestka tam byla, tak tady mám legendary čestku a 45 000 goldů. Za 6000 gemů si můžu zahrát 60x Grand Challenge a věřte mi, že tam těch goldů nazbírám 100x víc, dobře, abych nepřeháněl, minimálně těch 10x víc, jo, když to by bylo 450 000 goldů, co, to zase kecám. Prostě ty Grand Challenge se vyplatí mnohem víc a gemy se vyplatí taky samozřejmě mnohem víc než nějaký goldy, takže tohle je úplná kravina. No a potom tady máme oferku za 1500 korun. Nejdražší oferka, kterou jsem kdy zatím ve hře viděl, stála 750 korun. Tímhle krokem zdravím Fifka a Fifko, doufám, že máš zdravý rozum a nekoupíš to, ale známe tě, že, známe tě. Máme tady Super Magical čestku, 3500 gemů a 100 000 goldů. Tohle je krásný. Za 600 bych tohle 100% koupil. No, pochyboval bych, ale asi bych to koupil za těch 600. Ale za 1500? Super, se děláš si ze mě srandu. 1500 korun za... Ty to mě... Sral.
Jdeme dál. Máme tady v shopu nějaký free gamy. 10 free gamů to si vezmu, už jsem se dneska naštval dost. Graveyard kupovat nebudu, nechci, ani nemám nějakou potřebu. Prvně, co si asi otevřeme, tak si tady je 500 karet v tomhle tom, v tomhle jich je 270. V Magical Chestce jich může být kolik? Netuším, kolik jich může být v Magical Chestce, já si to nepamatuju. Každopádně dáme prvně Clan Chestku, potom tu Magical Chestku a potom si dám tu Challenger Chestku. Takže 16 goldů, jedna Flying Machine, 12 goblinů, 22 betů, 33 Minion Horde, 2 exíci. Epiky jsou pryč, ale to nevidím na legendu. Ne. 174 tesel a 26 furnejsek. OK, je to strašný. To jsou fakt karty, které vůbec nehrajou tohle, takže mohli jste se polepšit. Klan čestka, tak tady jsem se zatím zapojil úplně skvěle. To je zase ostuda tady. Questy. Máme tady questy a podíváme se na tu magical čestku, co v sobě skrývá, takže 3 2 1 teď. Pro tohle jsem dělal ty questy už prostě hrozně dlouho, tak doufám, že tam bude něco dobrýho v té magical čestce. OK. 1200 goldů, 5 betů, 21 minionů, 30 skeletonů, 39 goblin gangů, 11 goblin hatů, 13 minipack a 4x rage spell. Děkuju. Ale teď, ještě než v tuhle tu chvíli odťuknu to tlačítko, já mám pocit, jestli to je zase jenom takový můj pocit, a jak se říká, myslet znamená no vědět, tak já si teďka něco myslím, jo? Já si myslím, že jakmile odkliknu tuhle tu magical čestku, že tam bude taková ta další čestka, že se v těch offrech snažit ještě o větší čestku. A mám pocit, že buď je tam legenda, Legendary čestka, anebo Super Magical čestka. Já chci Super Magical čestku, prosím! Já chci úplně hrozně moc. Mě nebaví otvírat Legendary čestky, jsou strašný, jsou trapný, jsou na ně furt samý oferky a ty Super Magical čestky jsou přece jenom méně dostupný, takže prosím Super Magical čestku, já nevím. Co? Cože? Já nevím, jak to funguje ty questy, já chci nějakou lepší čestku. Day two. Ne lidi, fakt, já nevím, jak tohle to funguje. Každopádně já jsem čekal nějakou lepší čestku po té magical čestce, jestli se tady budou opakovat dvě čestky, a to gold a magical, tak jim na ty questy seru. Jdem si otevřít free čestku, naši vzpomínkovou čestku. Konečně nemusíte brečet, že jsem točil někdy před updatem, někdy daleko. Yes, padl 50. balon, takže balon můžu dát na level 6, což je úžasný. Já to jsem taky dlouho šetřil, tady mi lítají všechno mi lítá z pusinky tady. A máme tady na závěr Grand Challenge čestku, ve které je 11500 goldů a 500 karet. Tak doufám, že tahle úžasná čestka mi spraví náladu. Jdu na to. 3, 2, 1, teď 11500 goldů, ty goldy z těch Grand Challenge jsou totálně skvělý. Pokud máte gemy, utrácejte, prosím, za Grand Challenge. Nekupujte oferky jako Legendary čestky a tak. Ale prostě hrajte, je to skvělý. 2 tombstony, 3x bomb tower, 11x goblin hut, 1 cannon card, 18x valkyrie, 19x flying machine, 191x tesla, a jestli teďka padnou ještě nějaký epiky, tak je tam legenda. Já jsem si myslel, že těch common karet málo, takový opening dneska, a ono fakt nepadne nic, já mám pocit, že ani při minulém nic nepadlo. Legendy, kde jste? Rage, legendy, kde jste? Máme tady King's Cup, ten si chci taky zahrát, končí to za 2 dny a 22 hodin, takže to vypadá, že dám nějaký stream a právě si můžete odpočítat zase, kdy točím tohle video, a v komentářích se mi budete smát, jak jsem opožděný. Ne, mentálně, jo, to jsem taky, ale s těma videama, myslím. A máme 60 000 goldů, já jsem chtěl upgradenout tady i spiritku, ale ten balon mě strašlivě mile potěšil, já bych ho hrozně, on stojí 20, že jo, jenom. Takže řekněme, že máme 60 000. Ježiši Kriste, tohle jde taky, jo, upgradenu, no to potěš pán Bůh teda. Já asi upgradenu tu Ice Spiritku, protože teď hraju tady ten deck, jak vidíte, mám 4200 pohárků, není to nic moc, OK, už jsem byl i vejš, třeba můj životní rekord je 4533, ale to bylo ještě předtím, než vůbec přidali tady ty challengery a takhle, takže to už je taky pěkná minulost a tentokrát se mi tuhle aktuální sezónu povedlo nejvíc 4393, což si myslím, že je pěkný. Měl jsem teda skoro 4400, jak vidíte, tak jsem spadnul, takže teď hraju tady ten deck a ten si pěkně levlím. Takže 800 XPček pro Ogiho, Ice Spiritka na 12 a musím to tady pořádně poupgradit tady ten deck, protože tady ten deck musím hrát opravdu se silnýma kartama. Takže budu doufat, že Lok bude brzo na trojku, Raketku a Inferno musím nějak tak zarequestovat. Barel je na 5, tam jsou goblini level 10, to je asi nejhorší karta, co v tomhle decku teďka mám, jako nejmíň vylevlená. Ale jinak se mi tady tím deckem celkem daří, když hraju teda na telefonu a samozřejmě když natáčím, tak vždycky prohrávám, to už je nějaký takový pravidlo. Každopádně jsem se ještě dneska rozhodl, že vám pár bitev s tímhle deckem dám, abych vám ukázal, případně doporučil, pokud máte
tyhle dvě legendy, což je princeska, tu byste mít mohli, ta už je ve hře strašně dlouho. A pokud případně máte lock, tak si myslím, že by nebyl problém si tady ten deck taky postavit a zkusit si ho. Průměr je 3-3, mě to s ním baví. Dřív jsem hrál takovýhle deck úplně skoro stejný, akorát že v něm byla banditka místo knighta, pak tady byla místo ice spiritky, ještě něco raketka. Dobře, furt to bylo na takovým tím, na takovým tom podobným principu, okay, byla tam i skármy a tak. Ale tady ten deck mě baví mnohem víc, to s ním fakt strašná sranda, chci vám to ukázat, dáme si pár bitev. V klanu se asi nic nějakýho neděje teď. Klan Česku už tam žádnou nevyberu a jdu si teda dát bitvu. I přesto, že v questech jsem měl něco, nějakou zmínku, ať jdu asi, ať vyhraju asi 5-2 ve 2 bitev nebo něco takového tam bylo. Každopádně jdeme si tady tohle, to vůbec nevadí. Tak, máme tady týpka Shellfire, ok. Půjdeme asi Knighta, výborně, Shell Gianta na druhou stranu, takže půjdeme Knighta barrel a uvidíme, jestli nějak zareaguje, protože jak můžete vidět, tak Knight skvěle tankuje. Towerka teda střílí jenom do něj a barrel tam měl úplně čistý průstup. Použil banditku, ale ta tam toho tolik neudělala. Já tady mám proti Giantovi Inferno a proti bandice, která se bude snažit dešnout na to Inferno. Tak proti týta ještě pozdě vystřílí. Ne! Ne! Kdo hraje heal spell v dnešní době? Pomoc! Jsem rád, že jste svědky toho, kdy mě to zase úplně nejvíc férově mečlo proti týpkovi se třema mušketama na max. Tři muškety na 11, to je sen každého hráče v Clash Royale, věřte mi. To jsem si nezasloužil. Pomoc. OK, tak barrel by to mohl dodělat, to snad nebude bránit, ne. Přece jenom to bránil a doufám, že tam nedá nějakého Gianta na poslední chvíli, to se mi úplně nelíbilo. Každopádně dobrý, Fire Spiritka na 13, taky pěkně nebezpečná hovadina. A já tady mám teďka tuhle tu věc, úžasnou. Pojď prosím tě, neuteč z toho! Jedna utekla. Já mám strach, co bude? Aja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 j
u mušky level 11 znamenají asi minus 500-600 hitpointů na towerce, takže to je úplně skvělý. Sledujte tady ten trik, hodím barel a na poslední chvíli vyhodím Knighta, takže se všechno lokne na Knighta a podívejte se, jaký bordel tam dělá ten barel. Jo, přesně takhle se to hraje. Oh yeah. Oh yeah. Teď budu doufat, že nepřehodí nic, tady Ace Spiritkou zase distractnu. Yes, yes, ten exit. To jsem vůbec, to bylo úplně nejvíc plánovaný, ne, nebylo, ale bylo to bylo plánovaný jak já, ty brďo. Ne, z tohohle si srandu nedělejme. To až někdy jin... Ne, to nestih. Já nevím, do čeho mám tu raketku hodit. Tady je to tak strašně splitlý všechno. Pomoc. Ježiši Kriste, já to musím bránit. Což je to inferno? Ježiši, já jsem si ho nevšiml. Ono je tam inferno přes celou obrazovku, já jsem si ho nevšiml, no prostě. Takže asi takhle. Hej, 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 klid! Dopr! Jestli vytáhne tři mušky tady, takhle, k kraji, tak jsem mrtvej, no. Počkat! Počkat, tady se něco děje! 25 vteřin dokonce a Spear Goblini a jejich oštěpy úžasný mi zachránili bitvu proti týpkovi, který měl maxnutý muškety. Já se ještě jednou musím přesně podívat na jeho deck a nepamatuju si ty levely jeho karet. Každopádně heal na osmičce, to herky na osmičce jak já. Fireballka na devítce, na tu teďka šetřím. Legenda jedna na dvojce, to je taky optimální nějak, tak Inferno na devítce ještě dobrý. Exig na šestce taky dobrý, Giant na devítce taky dobrý. Takže ten borec byl v celku vylevelený jako já, nějak tak. Až na ty jeho muškety a far spiritky, to byl extrém. Třeba komuku na 13 nemám ani jednu a muškety už vůbec ne, ty mám na 9. Mám pocit. Jo, ty jsou na 9. Takže jdeme ještě aspoň jednu, dvě bitvy. Já jsem tak rád, že jsem porazil týpka s tak dobrýma kartama. Jako oproti mě tam přece jenom měl nějakých těch pár výhod v těch kartách. Já mám takovou radost, že jste to viděli taky se mnou. Tak když tak můžete napsat komentář. Viděl jsem to, jo, to by najít pozdě hozený. Přesně takhle jsem. Přesně stejně měl lock, takže to nemusím oplakávat, ale přesně takhle by se to házet nemělo. Položil svýho Knighta. Samozřejmě ho položil na svoji stranu, takže i přesto, že to byl Knight 12 versus Knight 12, tak ten můj Knight neměl vůbec žádnou šancu. Ajajaj, to jsem úplně nechtěl. Takže musím lognout princesku, lognout jsem chtěl spíš ten barel. Ale teď vůbec nevím, co on má za spell. Já bych tam třeba mohl hodit takhle ještě barel dopředu, ale já se obávám, že už tak teďka už má klogu procyklenou určitě. Princesko, zabij tu jeho princesku, buď tak hodná. Jo, tak ty se zabijou na. Ne, nezabijou. A teďka má log samozřejmě, ale jo. Goblin barrel si stih dát ránu, on ten log hází hrozně daleko, což je ideální pro mě, protože takhle si opravdu ten barrel stihne ještě dát ránu. Přesně pro tohle jsem si chtěl šetřit i já ten log a
To jsem měl na poslední chvíli, až na to, že on má ten barel o 2 levely vyšší, takže ty goblini v tom, to už by moje towerka dávala na 2 rány. Na 3 rány by to dávala ta moje towerka, takže to by byl strašný problém. Teďka už má zase přesekleno. Má, ale on to nevyužil. Teď kdyby hodil barel, ježiš, to by byl skvělý log z mé strany. Tak, teď ale on má přesekleno k tomu logu, že ten můj barel bránil vlastně goblingingem. Regulárně idiot tohle, to fakt, že jo. Sledujte. Ne, já jsem chtěl, aby tam hodil ten svůj goblin gang, to by bylo skvělý. To by byl tak krásný log, tak bohužel nezdařilo se. A já vůbec nevím, jak utočit na tohle týpka. Házet tam rakety je k ničemu, protože tam není jako na co je házet, když tady hází sami takovýhle splash. Teda splash, takovýhle ty. Teď bude krásný log. Teď to cítím. 12-kový všechno. Pojď, vem i ty hezky. Tohle to byl krásný log. A na druhé straně se něco děje. Můj side push, nebo jak bych to nazval, není to žádná něco jako já nevím. Já neumím pojmenovávat tyhle ty věci, já jsem na tohle nikdy nějak nebyl. Každopádně, tohle to už bylo v celku pěkný. To se nemělo stát. Jestli má raketu teďka, tak by mě nepotěšil s tou raketou. Fakt, že ne. Yes, ta Ice Spiritka. Dobrý. A já to mám teďka na raketu. Na 2. Musím distraktnout princesku, protože to by byl konec, kdybych ji nedistraktnul. Jako to by bylo Endeschluse, nebo jak se to říká, já nejsem dobrý ani v němčině, jo. Takže ze mě si neber ten příklad. A teďka, ježiš, já netuším, kolik bere raketa, já to udělat nemůžu. Ježiš, teď jsem to hodil pod princesku, teď se přesně stalo to, co se stát předtím nemělo. A jestli má borec raketu, jakože má, tak good game. A já se musím, kolik dává raketa na 8, já myslím, že 530 fakt nedá, ale jestli dá, a já jsem ji tam nehodil a čekal jsem s tím jak idiot. Tak jsem opravdu idiot, takže jdem se podívat, chvilka pravdy. Já myslel, že dával tak 520. Já jsem čekal na log. Já jsem to mohl vyhrát! To není možný. Tak s tímhle to... Já jsem mohl mít už druhou výhru s tímhle deckem v tomhle videu, to by bylo tak skvělý. Ale já jsem se tak pokazil, tak nepřímně, tak blbě, tak hloupě, to bylo tak hloupý. Takže, oba jsme vyhodili princesky ze zádu, až na to, že ta moje je trojková, což je trošku... lepší, že? Já hodím princesku a uvidíme. Hezky. Myslím si, že s tím si towerka poradí. Knighta sem, nevidím asi úplně lepší možnost. A jeho princeska tam dala zase 2 hity, takže tam přece něco ubralo. Fire Spiritka na 12, se může něco udělat na té towerce, ona dává asi 120, když si takhle samotná skočí. Což je dobrý, ale on hraje log, takže já mu tam nemůžu hodit ten Goblin Gang, to by byla úplná blbost. Takže mu tam hodím takhle Inferno. Myslím si, že můžu brzo očekávat jeho Goblin Gang, docela pozdě, reakce v celku pozdě na ten jeho Goblin Barrel, protože tady je to dneska samý Goblin, protože na těch bluestekách je to opravdu takový, že jak jsem, pro ty, kdo neví, ptáte se neustále, já jsem si, že už je to věc, se kterou všichni počítáte. Říkám to asi naposledy, teda doufám. Clash Royale hraju na počítači, pokud by vás zajímalo, jak to hraju, tak nezapomeňte navštívit popis, jak tam vždycky je všechno sepsaný, jo. Hraju teda na počítači a je to opravdu těžší hrát Clash Royale na počítači, protože tou myší se to opravdu hraje fakt jakože těžce. Je to těžký něco uhrát myší. Ne, to jsem už použil špatně. Každopádně on to hodil tak blbě, že jako tady dobrý. Tak, ale ten jeho knight, ten tam udělá takovej binec. Taky že udělal. Ale ten můj barel pěkný. Můj barel taky dobrý. Zase vidíte to, já než jsem tam dal ten log. Jako stihl jsem to, ale to je úplně takový, že souboj s časem potom na těch bustekách je to úplně jiný. Ale musím se samozřejmě na něco vymlouvat, takže jsem se vám chtěl takhle tady vymluvit, jako jak to mám hrozně těžký. Jak je to nefér tady ty bitvy a tak. Takže jsem si potřeboval takhle trošku pobrečet. Barel jen tak hozený, princeska přežije. Ta moje tady vzadu schovaná. Jakož vyhodil log, tak já vyhodím tohle z toho, svůj log použiju na jeho barel. A vyhodím si raketku teda taky, ať jako si borec nemyslí, že je jediný, kdo ji umí takhle hrát. A teďka zbývá 26 pointů. Ne, já jsem tam toho naházel tak moc, jsem chtěl mít jistotu, že ta towerka padne. A naházel jsem tam toho tolik, že jsme se nakonec dostali až do prodloužení, no. Tady hodit teďka, ježiš, to bude krásný lok, on vezme i tu princesku, sledujte. Počkat, neměl on ty gobliny na 12, jak jsem tam předtím říkal. Nebo to byla jiná bitva, jestli to nebyla jiná bitva, tak hraje Mirror. A všiml jsem si toho až teďka. A ten lok jí sejme. Nesejmul? To jsem myslel, že jo, jsem čekal, že ten barrel byl hozený trošku jinak, ale on mě tady pěkně hituje teďka, on je dobrý. To je ještě tady se všechno distraknutý, ne? Ne, pojď. Sledujte, lok, namátku hozený, jemu to spadlo, ježiš, to je chudák. Fuj, já jsem říkal, hodím tam tu raketu, pak jsem říkal, já ji tam nehodím, ale já jsem ji tam mohl hodit. Každopádně, borcovi to spadlo a to mě asi zachránilo. Takže jsme si dali velikou, opravdu převelikou otvíračku, dali jsme si 3 bitvy, 2 bitvy z toho jsem
vyhrál a tu třetí jsem mohl vyhrát, kdybych nebyl idiot. Stačí se podívat, doufám, že jste si to sem nepřetočili. Takže pokud vás dnešní video bavilo, můžete tam hodit pěkný koment, pokud vás bavilo, můžete přihlásit odběr, pokud ho ještě nemáte přihlášený. Pokud vás bavilo, nezapomeňte toto video taky ohodnotit lajkem a já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj. To bylo divný. We'll be right back.